Já jsem právě teď dorazil do Berlína po 8-hodinové cestě autobusem. Dlouhý, ale něco by se nedalo přežít, tak či tak jsem tady kvůli tomu, že jsem semka byl pozván na jednu akci, ale říkal jsem si, že tady pro vás, protože jsem tady jenom na jednu noc, natočím videjko v nějakým nádherným hotelu, který tady je. Ale když jsem si projížděl internet, tak jsem narazil na něco úplně odlišného, než co si představíte pod pojmem nádherný hotel, i když to je hrozně subjektivní. A už vím, co pro vás natočím. Takže snad to vyjde, snad tam bude volno, ale jestli tohle to teďka slyšíte, tak tam volno bude. Tak já už se pomalinku blížím k tomu ubytování, který je na téhle z té ulici těsně vedle Lidlu, což je první plus, když chcete být někde ubytovaní, tak hledáte, kde máte nejbližší nějaké potraviny. Takže už teďka po cestě, ani bych tam byl, tak víme, že mají jedno malé plusko. Tak podle mě by měl být na místě. Tamhle za mnou je vidět ten Lidl, u kterého jsem před chvilkou byl. A tohle je ta budova, ve které by to ubytování mělo být. Zatím to tak teda nevypadá. Vidím jenom Rossmann, vidím nějaký tedy. Ale že bych viděl nějakou značku nebo něco, už vidím vevnitř. Tady to máme. Řekl bych, že to budou tyhle ty dveře. Otevírá se nám to. Už vidíme, že jsme v takové lehce kosmické atmosféře, tady je recepce. Já už jsem tady teda byl před chvilkou, aby to nepadalo divně neslušně, jsem nepozdravil, už jsem řešil, jak to tady bude vypadat, jak to tady bude probíhat. Noc tady stojí 34 euro na místě, já jsem se koukal samozřejmě na Booking a na Bookingu jsem zjistil, že to je o 4 euro levnější, takže jsem to hodil přes Booking, což vychází na nějakých 770 korun, něco kolem 800 za jednu noc. Není to nejlevnější, ale na to, že to je Berlín, hlavní město Německa, tak si myslím, že to je super jinak. Dostáváme se pomalu k věci. Dlouhá chodba, která rozděluje jednotlivé místnosti. A jednotlivé místnosti vypadají takhle. To je nesmysl, to je skvělý. Teďka ještě víte, jak bude vycházet nový Matrix. Tak já se cítím úplně jak Matrixu. Dívejte na to. Tohle z toho jsou jednotlivý, já nemám jak to nazvat, jako koje, kabiny, rakev? Nežmr. Pravně ne, rakev. Teda, neříkejme tomu rakev, to by bylo divný. Koupelna tady bude určitě společná a je to vlastně něco jako hostel. Tady vidím, že jsou skřínky připravený. No na všechno koukneme, my čekáme, až mi přijde rezervace. Pak dostanu svoji. To je hustý. Já budu Neo, jsem vyvolený a tohle je Matrix. Stroje mě nedostanou. Během toho, co jsem čekal na booking rezervaci, která furt ještě nepřišla, jsem se dozvěděl tady od pána zajímavý informace, který vám samozřejmě jdu hnedka teďka říct. První věc, kterou si musíme ujasnit mezi sebou, je, že tohle to není placená propagace. Normálně jsem si to zaplatil, našel jsem to na internetu a zamířil jsem senka. Tohle jsou kapsle, což je to slovo, který on použil a který bychom měli používat taky, ne rakev, není nic takového, prostě kapsle, jsou pro dva lidi. Tohle jsou normálně, je tam madrace 2x2 metry prý a tady se to teprve dostavuje, proto je to tam taky pozasínaný, není to ještě hotový a to je pro jednoho člověka. Tam budu pravděpodobně já. S tím, že zajímavá informace je, že ještě to tady fakt není kompletně vůbec hotový, je to tady 6 týdnů otevřený, takže jsme to úplně vyhmátli naprosto skvěle. Já se strašně těším, až půjdu dovnitř. Já jsem tohle to viděl, já jsem fanoušek Japonska, takže jsem tohle to viděl, že mají různě v Japonsku a je to samozřejmě okopírovaný princip. Těším se, až to uvidím. This one is a cabinet. Amazing. So, how I will open it? You put the card on the sink. Okay. You hear? That is for the... Okay. And first I show you how to close it. To use both doors, back this way. Yes. Yeah? And now it's closed. Then it's locked. Amazing. Inside is a button here for open it from inside. Já už jsem vevnitř v kabině. Máme tady normálně takhle postýlku, je tady ručník,
je tady zásuvka, je tady světlo, osvícený krásně, je tady i malinký světílko, nějaká ventilace, vidíte, že to je fakt z Japonska, tady tohle to celé přivezené, stoleček, a mně to přijde fakt skvělý. Není tady úplně ideální světelnost pro to, abych využil na iPhoneu širokouhlej objektiv, ale je tady fakt malinko místa celkem, takže odpuste tu kvalitu, ale chci vám toho ukázat tady co nejvíc. Tohle je stolek, funguje takhle a teď vám vlastně vypadne normálně jako celý vlastně stolek. Takhle vypadá. Jednou rukou, hop, hop. Tohle je stolek. Co jako víc potřebuje člověk tady. Hop, opře se, má stoleček, může pracovat na noťasu. Nebo může jíst. Takže to bych tady nejedl, ale normálně na práci. Tady člověk může přežít jako celý den. Dále je tady i trezor malinký a dvě USBčka, což je důležitý. Sem dáváte kartu, můžete si tady zasnout, rožnout a tady vám to ukazuje všechny údaje, které potřebujete. A to je vlastně úplně všechno, ono jako nic víc se o to ani čekat nedá. Ještě jsme si vlastně neukázali koupelnu a záchod, které jsou tady klasicky hostelově sdílený. Jdeme se tam podívat. Jinak zevnitř otevíráte dveře tímhle tím tlačítkem. Hej. Teď by to... Já jsem zase rozbil. Pomoc? Pomoc? Možná je to tím, že je tady ta karta. Když ho vyndám. Ne? Pomoc? Pomoc! Jo, už je to otevřený. Ono to stačilo jenom podržet. Ne kliknout, ale zmáčknout a už se to otevřelo. Záchod, koupelna, hnedka tady. Vypadá to tam takhle. Několik vstupů, několik záchodů, několik koupelen. Je vlastně strašně super, že těch záchodů a koupelen je tady víc, protože já na hostelech ze všeho nejvíc nemám rád, když je tam jedna koupelna, dvě a těch hostů je tam samozřejmě hodně a vy musíte čekat, než se to uvolní a tak je taky blbý jít prostě hnedka po někom cizím do sprchy. Takže tady je super, že prostě vejdete, zavřete se a máte záchod, koupelnu, je tady kolik? 10 třeba? A co se lokace týče, tak je to hnedka u takovéhle obrovské rušné ulice, která ale vevnitř nejde vůbec slyšet, což je super, já jsem úplně zapomněl, kde vlastně jsem. Ale jinak je to všude blízko, 2 kilometry v podstatě od všech takových těch hlavních památek, co jsou takhle v centru Berlína a nejbližší zastávka metra je asi 300 metrů tady přes ulici rovně. Já teďka tam naproti vidím koloběžky, jsou i tady teda, ale já půjdu naproti, protože jsem je viděl první a tím to není líto a půjdu se tady někam projet po okolí, takhle na večer. A potom už půjdu spát a zítra ráno mě teď čekají další věci. Já jsem strašně nadšený, uvidíme potom, jak se v tom bude spát. Jsem zvědavý, jak to pak bude vypadat jako celek, až oni to dokončí, až tam vlastně budou mít udělaný nějakou společenskou místnost. Mně by se tam úplně líbilo, kdyby tam fakt měli udělaný, já nevím, nějaké prostě jenom posezení, třeba kulečník nebo něco, to by podle mě by se tam hrozně hodilo. To by strašně super. Já už to mám připraveno ke spánku. Uvidíme, jak se mi tady bude spát. Já myslím, že to bude úplně v pohodě. Jsem na to zvědavý. Ale bude to fajn. Tak jo, ráno se vidíme. Dobrou noc. Dobré ráno. Spalo se skvěle. Náhodou se fakt spalo dobře. Mají tady teda trošičku takový divný polštář na mě, až moc měkký. Já jsem spal tady v tom rožku, tady na takovým kousičku jenom, protože já nemám prostě rád měkký polštáře. Ale já jsem divnej. Jo, spalo se skvěle. Místa tady bylo hodně. Nestalo by se ani to, že bych se kotřeba prask ráno do hlavy, protože je to celkem vysoko. Já jsem teďka si ještě udělal rychlé dýchací cvičení a u něho jsem teda poznal, což není na první dobrou tak poznat, že tady jako je blbej vzduch, což se dá samozřejmě regulovat tou klimatizací nebo vlastně jako tím vzduchovým něčím. To není ta klimatizace, ale prostě to se tady má proudit vzduch. Ale i když jsem to měl puštěný skoro naplno, tak je tady cítit při tom dýchacím cvičení, že ten vzduch tady skoro není a je jako nekvalitní moc. Takže to je jako velký mínus. Ale jako normálně, když neděláte žádný kraviny jak já, tak to nepoznáte. Jako během toho normálního spánku jsem to nepoznal, během mluvení, dýchání a takhle jsem to taky nepoznal. Ale teď jsem to poznal. Tak jo, já tohle z toho speciální videjko o tomhle speciálním ubytování v Berlíně zakončím kde jinde, než ikonicky tady u Braniborské brány.
Každopádně, jestli vás tyhle ty videa baví, tak budu hrozně moc rád, že budete sdílet, lajkovat, komentovat, odebírat můj kanál a tak dále. Všechno to znáte, koukněte na můj Instagram. Hrozně mi to pomůže a já budu vědět, jestli mám pro vás tvořit víc takovýchhle věcí, vyhledávat tyhle ty možnosti. Konec. Běžte. Pa, pa. Ahoj.